Další video, na které se podíváme, se bude věnovat karcinomům jícnu, a to především prekancerózám, benigním a maligním nádorům. E, náš příběh se bude odehrávat, řekněme, v takovém podzemí, kdy vlastně tady byli kamarádi. V podzemí, a tak si tam tak chodili, a pak si tak řekli: OK, tak jdem nahoru, protože tady přišel uh, za něma uh, tady ten voják. Vidíte, že má baret na sobě vojenské a řekl: No, tak to teda ne, tady dole mi nikdo líst nebude, vylezte a oni: OK, tak teda vylezeme. No, co to bude pro nás znamenat? Jako vždycky vlevo budeme mít benitní nádory, vpravo teda malitní nádory, a tady ten voják nám bude značit prekancerózu, čili. Prekanceróza, vidíte, že má teda baret jako baretu vchýcen, což je naše prekanceróza. Co to je baretu vchýcen? Tak to je vlastně intestinální metaplázie, takže vidíte, že stojí na metě, takže intestinální metaplázie. Bývá to často, pokud má někdo reflux, refluxní nemoc cnu, takže tady vidíte, když se podíváte blíž, že on tady má ten reflux, takhle naznačený. Jo, takže to bývá často právě při refluxu, kdy je prostě drážděný, dra, prostě ho dráždí ty chemické kyseliny a všechno. A tím právě z toho odlačitého epitelu se stává ten intestinální, protože ten intestinální je zvyklý, že jo, na tyhle ty chemické věci, tak proto intestinální, teda metaplázie, tady je riziko až dysplázie a přechod právě v baretu v karcinom, který vidíme tady za chvilku si o ně něco řekneme. Potom tady se teda podíváme na ty naše benigní nádory, tak ty jsou relativně docela málo častý a musíme prostě vyločit ten maligní tumor. A máme tady například lipom nebo dlažicobuněčný papilom, vidíte dlaždice, papilom, dlažicobuněčný papilom a nebo naše hemangiom, jo? nebo se může patřit leomium a podobně. Stačí, myslím, vidět tady ty tři jako příklad. Teď se podíváme na naše karcinomy no Tady vidíte, že tady už si o nich řekneme něco víc. Můžou nám růst jako různé exofytické, plošně, cirkulární, můžou být ulcerace, nemusí, je to takový variabilní, takže co si vzpomenete. Přičemž prognóza je tady špatná, takže tady vidíte, že z toho podzemí na takhle letí špatný duch a Takhle je straší, což znamená, že prognóza je špatná. A příznaky jako dysfágie, ubytek váhy, kachyxie a tak. To jsem se ani nezaznačovala, protože to je jasný, že jo? pokud máte prostě něco špatně víc, no, což patří ke gastrointestinálnímu traktu, tak tam většinou bývají ty příznaky jako dysfágie, anorexie a podobně. Ale jinak ta prognoza je ještě špatná, protože je tady bohatá lymfatická drenáž a to se prostě často hodně dobře šíří a zachytí se to zase hodně špatně pozdě. Tak, teď se teda podíváme na dlažíco karcinom. Ten se nám nachází ve střední jedné třetině jícnu. Proto vidíte, že tady je vlastně takhle v té jedné třetině toho žebříku. Když to tady ten adenokan karcinom, tak ten se nám nachází v distální třetině jícnu. Proto je až tady pod ním. Jo? Takže tady máme ten co buněční karcinom, který bývá spíš u mužů, proto tady vidíme známku, že je to muž a nějaký rizikový faktor je alkohol, kouření nebo u starších lidí, takže vidíte, že na noze má hůl tady ten. E no a potom tady máme ten náš adenokarcinom, nebo se mu tak říká teda baritův karcinom. Když prekurzovrová leze je, že pokud je to baritův karcinom, tak to bude určitě baritův jícen, když bude mít high grade uh, dysplazii No a potom, co tady ještě můžeme najít, tak je gastrointestinální stromální tumor, který my už známe z videa o karcinomech žaludku. Přičemž takhle jsme označili, že on má vlastně vysoko, širokou biologický, široký biologický chování, že může být jak benigní, intermediální, tak může být maligní. A my jsme si ho značili hovínkem, protože je z kachalových buněk. Takže proto, aby jsme viděli, že to tady je. A můžeme to brát, že tady je taková síť, aby oni nespadli, tak je tady taková síť z tady toho provazu. A více o tom gastrointestinálním stromálním tumoru potom najdete ve videu o karcinomech žaludku.